za dlaku, jak na chalupu, takže jsou píšovi oba dva. Jo. Že příští víkend to nejde, od někdo rodiče s těma kamarádama z jednotéky do té Prahy na výlet, takže má možnost jenom ten víkend to nic. Jo, já jsem nahoře, jo, jinak to bude teta, jasný. Jo, ta asi zatopí, to je jasný. Jo, pozdravuji a příští ten pátek si utočíte, jo, teda, jo?
pokročí. Thank you.
Kurva.
dostat. Příští zastávka Horní Plana. Thank you.
Na Šumavě.